Na veletrhu 4Arch představila firma Rojek svůj široký sortiment úsporných a ekologických kotlů. Nyní vám představíme kotle na ruční přikládání Rojek KTP. Kotle Rojek KTP jsou univerzální a jsou ideální náhradou za váš starý, již nevyhovující kotel. Kotle Rojek KTP se vyrábí ve výkonech 20, 25, 30, 49 a 80 kW. Kotle jsou určené pro spalování kusového dřeva, hnědého uhlí kostka nebo ořech 1, případně uhelných dřevních briket, včetně hrubé dřevní štěpky. Mezi hlavní výhody kotle patří jednoduchý provoz bez potřeby elektrické energie a jednoduché ovládání spalování díky nastavení primárního a sekundárního vzduchu. Tyto kotle jdou připojit na samotížný systém nebo na oběh s čerpadlem. Součástí kotle je dochlazovací smyčka, která slouží jako ochrana proti přetopení. Výkon kotle se reguluje regulátorem RT4 s řetízkem, který je také součástí dodávky kotle. Kotle Rojek jsou velmi robustní, odolné a mají snadné čištění výměníku. Standardní vývod od kouření je nahoru. Na přání je možný vývod od kouření rovně dozadu. Záruka na kotlové těleso je 6 let. V případě zapojení s akumulací je záruka 7 let. Kotle jsou ekologické. Na palivo dřevo splňují nejvyšší emisní třídu 5 a na palivo hnědé uhlí splňují emisní třídu 4. Na obě paliva kotle splňují podmínky ekodesignu. Všechny další informace o tepelné technice Rojek získáte na webu kotle-rojek.cz.